Diváckou superspeciálkou odstartovala ve čtvrtek večer v Karlstadu švédská rally, úvodní podnik letošní sezony mistrovství světa v automobilových soutěžích, která by mohla převrátit dlouhá léta zavedené pořádky. Své síly na trati poprvé změřily vozy kategorie BRC postavené podle nových pravidel. V první etapě si nejlépe počínal Mats Osberg s Fordem Fiesta VRC. 23-letý Nor vyhrál 3 ze 7 rychlostních zkoušek a během pátku si na první pozici vybudoval až půlminutový náskok. Na posledním testu dne sice jezdec týmu Stobart chyboval a trefil závěj. Přesto po první etapě poprvé ve své kariéře vede v průběžném hodnocení soutěže světového šampionátu. Do druhé etapy odstartuje s téměř 15-sekundovým náskokem před Mikem Hirvonenem s továrním Fordem, kterému zatím patří druhá pozice. Nejúspěšnějším z pilotů konkurenčních Citroenů DS3 VRC byl v pátek Peter Solberg, startující v barvách vlastního týmu. Nor dokončil úvodní etapu na třetí pozici, se ztrátou necelé minuty na vedoucího Osberga. Čtvrtý je po první etapě Jari Matti Latvala s druhou tovární Fiestou, následovaný Henningem Solbergem, startujícím stejně jako vedoucí Osberg s Fordem týmu Stobart. Sebastian Loeb nestačil v průběhu dne tempu svého nového týmového kolegy Sebastiana Ogiera. Úřadujícího mistra světa navíc přibrzdil defekt pneumatiky na poslední vložce dne. Loeb je tak po první etapě až devátý, se ztrátou převyšující 2¾ minuty. Ogierovi patří 6. pozice. Půlhodinový sestřih nejzajímavějších okamžiků první etapy švédské rally 2011 sledujte v sobotu 12. února na televizním programu Sport 5.